Dobrý den, vítám vás u dalšího videa zaměřeného na robotickou stavebnici VexGo. Z hlediska připojování jednotlivých dílů k robotické stavebnici VexGo, konkrétně k řídící jednotce neboli mozku, využijeme koncovek RJ. Jsou specifické tím, že mají jazyček. Je potřeba se k ním chovat opravdu jemně, aby nedošlo k jeho ulomení nebo poškození. Zamáčkneme, zlehka zmáčkneme a zacvakneme. Tím je baterie ukotvená napevno. Podobně postupujeme u oka, které dáváme do azurového portu. A černé porty obsadíme černými koncovkami. Jsou i výrazně užší, takže jsou nezaměnitelné vůči barevným. Nyní máme plně obsazeno a rozebírání nastává v té fázi, kdy chceme ukončit konstrukci a rozebrat. Je potřeba jazyček zlehka zmáčknout a vytáhnout, aby opět nedošlo k jeho poškození. A ještě baterie. Pojďme se nyní podívat na pintuly. Pintuly jsou kleště, které použijeme zejména při rozebírání. Aby jsme mohli něco rozebrat, musíme si něco postavit. Děláme velmi jednoduchou, rychlou konstrukci a zde jenom pozor na otevírání krabiček. Krabičky mají speciální záklopku pro malé děti, aby ji nemohli snadno otevřít. Je potřeba strčit nehet pod tuto záklopku a zlehka zatlačit. Ozve se takové specifické cvaknutí a máme otevřeno. Nyní vyndáme spojku a cvakneme a ještě jednu a cvakneme, přidáme díl a takhle bychom stavili další a další konstrukci. Je to velmi jednoduché a intuitivní. Při rozebírání můžeme použít kleště z jedné strany, kdy to takhle krásně vycvakneme a i malé děti to zvládnou. A vyndání spojky probíhá tak, že nasuneme, zmáčkneme kleště a zlehka vytáhneme. Zajímavostí je to, že spojka zůstává v kleštích, takže se nám nestratí a snadno ji pak vyndáme. Díly ukládáme na místo a pokud si nepamatujeme, kam patří, tak věřte, že vždy pod každým dílem je obrázek dílu, takže nemůžeme je dát špatně. I krabičky mají své zobrazení, co tam vše patří. Poslední věc u bonusového kufru. Máme kromě nabíječky ještě pintuly navíc, dalších 5. Dále náhradní díly, kdyby se nám některé menší ztratily. A krásný přehledný plakát s jednotlivými díly, který si můžeme pověsit ve třídě.